Máte rádi tanec? Nebo jej dokonce milujete? Tak právě pro vás je určena následující reportáž a slibujeme vám, Lukáše Pavláska dnes večer určitě tančit neuvidíte. Gala večer věnovaný tanci. Kralupská základní umělecká škola, taneční studio Zuzany Štarkové a Velvarská základní umělecká škola spojili svá umění a výsledkem bylo celkem 18 vystoupení nabitých energií, elegancí, ladností, vtipem, jemností, šarmem, nápadem a tradicí. A každé tak trochu jinak. Polonéza na hudbu Čajkovského byla rozhodně elegantní. Modrobílé obláčky doprovázené keltskou hudbou byly jemné. Stejně tak jako vlčí máky v podání větších tanečnic. Eskimáci na hudbu Jaromíra Nohavici zářili vtipem a nápadem. Mnoho vystoupení mělo jasně znatelný příběh a mladí tanečníci a tanečnice se tak stali i herci. Pomáda a Rebelové svou energií vybudili i diváky, kterých na taneční gala večer přišlo opravdu dost. Čím je pro vás tanec? Vším. My jdeme do taneční s manželkou. Zábava a nemusím u toho sedět, můžu se hýbat a to je dobrý. Zábava, někdy trochu povinnost teda, ale většinou zábava to je. To zábava a je to hezký pro děti, když jste jako na koncertě. Tanec je rozhodně velmi zajímavá záležitost, která patří do tohohle světa. Mluvím teď spíš o jevištním tanci, než o společenském tanci. Jo. No, do doby, než začala tancovat dcera, pro mě nebyl takřka ničím, ale tím, že se dcera věnuje baletu, tak jsme tomu taky propadli částečně. Já mám tanec velmi ráda, právě proto jsem se přišla podívat a dala jsem dohromady tady taneční gala večer, protože i sleduji práci paní učitelky Štarkový i paní učitelky Hodkový. Byla jsem se podívat i v loňských i předloňských letech na vystoupení velvarské Zušky. Tak talent je vidět na začátku, ale musím říct, že některá děvčata úplně předčí ty s talentem, i když ten talent není tak obrovský, protože samozřejmě ta píle a ta chuť a neustále doma trénovat a zkoušet si ty věci, tak je někdy i víc. Ze spousta dětí, které nebyly tak úplně talentovaný jako jiní a byly velmi pilní a velmi jako to měli rádi ten tanec, tak se z nich staly opravdu profesionální tanečníci, třeba lepší než to talentované dítě, které tak pilné nebylo a myslelo si, že to bude mít všechno zadarmo. A slovy Zuzany Štarkové budeme pokračovat. Tanec je od nejstarších dob základní lidskou přirozeností a nedá se zaměnit se sportem ani jinou tělesnou aktivitou. Pomocí tance a hudby lze vstoupit do nádherného světa fantazie, který je v současné době stále více vytěsňován z našeho života. Na co tedy čekáme? Pojďme si zatančit hned teď.